Praha, úterý 27. srpna 1968. Právě před týdnem překročila vojska pěti států hranice této země. Jako vždy v nejtěžších dobách se lidé vedeni historickým instem soustředili u nohou vévody, jehož jméno nese největší pražské náměstí. Za úterního rozbřesku se do Prahy také vrátili Ludvík Svoboda a Alexander Dubcek s ostatními členy delegace, která jednala v Kremlu. Jejich stále odkládaný návrat byl očekáván s netrpělivostí a s nadějemi. Většina tanků z pražských ulic v noci z pondělí na úterý zmizela. Na hlavním nádraží byl už normální provoz. Předsednictvo vlády také bez tanků a kanónů. Naši občané měli v úterý přístup i na Hradčanské náměstí. Celý týden neprodyšně uzavřené. Z Brusunové vysílače na zahradě sovětského velvyslanectví se přestali pokoušet o další činnost. U parlamentu pod Jindřišskou věží čekali lidé na jasné slovo. Zatím hovořili s Emilem Zátopkem, který odložil týdenní převlek brýlatého dědy v pumpkách a v plstěném klobouku. Skrýval se tak před pronásledovateli po svém prvním vystoupení u svatého Václava. Naproti v televizi jsou ještě vojáci. Zátopek však může stále důvěřovat svým slavným nohám. Mezitím se zde scházejí už poslanci, kteří zasedali nepřetržitě celý týden a dokonce v obsazeném parlamentě spali. Za chvíli se mají dozvědět z úst svého předsedy Smrkovského autentické zprávy z Moskvy. Postoj Národního shromáždění k výsledkům jednání bude pro další vývoj také velmi důležitý. Jako každý den, i tentokrát vyvolává zvuk sirén na pražských zvonů mezi vojáky jistou nervozitu. Po 9. hodině se opět symbolicky zastavuje na několik minut život celé země. Ticho v úterý 27. srpna je zvlášť napjaté. V 9 ráno zatím stále výsledky moskevských jednání neznáme. Prognózy se různí. Kromě parlamentu přicházejí lidé pro odpovědi k hradu, kam je přilákala opět vztyčená prezidentská standarta. Týden nás však naučil čekat s klidem a s rozvahou. Byla to užitečná škola. S klidem také čeká v úterý v poledne u zamčených dveří UVKSČ Martin Vaculík, který opět získal naši důvěru. Jako první měl ověřit, bude-li tam možný návrat. Všechny naše ústavní orgány v čele s prezidentem Svobodou jsou zatím shromážděny na hradě, kam se sjíždějí i ti politikové, kteří prožili těžký týden doma. Z ilegality vystupuje čestmír císař. Svůj tradiční úsměv nestratil. Primátor hlavního města Prahy, Ludvík Černý. Konečně vidíme i tvář Alexandra Dubčeka. Vedoucí tajemník pražského městského výboru strany docent Šimon. Sovětský velvyslanec Cervonenko a maršál Pavlovskij, velitel sovětských pozemních sil pověřený operací v Československu. Opět Hradčanské náměstí. Přebírání hradní stráže. Blesková vojenská operace a mnohonásobná jasná přesila však neznamenají konec všech potíží. Nenašel se nikdo, kdo by pomohl ve svízelné situaci. Setkání s představiteli vlády. Miroslav Galuška. Vystoupí v nejbližších chvílích soudruh Svoboda. Josef Borůvka. Rozhlase a podá informaci. Do té chvíle nemám právo informovat o obsahu jednání. Můžete říct aspoň, jestli suverenita tohoto státu. Členové vlády s ministerní Machačovou Dostálovou, která statečně převzala Černíkovo opuštěné kormidlo v těžkých chvílích. Předpokládám, že bude. Otázka je... Čestmír císař. Keep smiling. Josef Pavel. Naše bezpečnost pořád, můžeme se plně na ní spolehnout. Dneska myslím, že naše bezpečnost prošla generální zkouškou a že se na ní skutečně můžete spolehnout. Vy plně ovládáte bezpečnost a je na vaší straně. Ano, bezprostředně jsem ji řídil v těch pohnutých dnech. Plnili velmi dobře rozkazy a já jsem skutečně hrdý na to,
že tu zkoušku složili na jedničku. Máte nějaké informace o... Generál Martin Zůr. Na našem území? Na našem území. Já jsem nebyl, teraz jdem na svoje pracoviště a tam se dozvědím. Je toho dost moc, to jsou 100 tisíce lidí, kteří jsou u nás na našem území. Opět velvyslanec Cervonenko. V autě je maršál Pavlovskij. Opuštěný Vasil Bilak. Toto úterý poslední den tajemníkem ústředního výboru Komunistické strany Slovenska.